vás přivítala a představila vám podávající, jako svědci se dostavili slečna Sabina Janderová a pan Lukáš Šipola. Dnešní den zůstane trvale vetknut do vaší paměti jako výjimečný okamžik. Přišli jste vedeni svým přesvědčením, že právě dnes nastal ten pravý okamžik pro spečetění vašeho dlouholetého vztahu aktem manželství. Životní láska, vzájemná opora a tolerance, radosti i smutky jsou pro vás jistě již dávno známými hodnotami. Ano. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský se zde přítomným ženichem, panem Davidem Friedrichem. Ano. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Stát jako svědek a říct pár slov o Davidovi, mém kamarádovi. Já bych brečela, ale děkuji, že jste tady pro dvě osoby.
Další? No počkej, ten první dáme na talířek. Co dáte na mě do talířeku? Nemám to. Pokud ti vybral samý lepší nůž. To je jediný nůž. Ne, že lepší. To je kus. Opravdu je váš, tak si to teda užijte a je byli natolik šikovní, že si pro vás připravili. V plným tichu nebo za zvuku dětskýho smíchu, co pochopil, že život trochu chvátá. Že půjdeš normálně. Hele, dívej se, nejhorší je ten tady, pak už to je dobrý. To není dobrý. A hlavně dýchej, hlavně dýchej, ale rychle, protože pak už se budeš převlít do tepla. No, pohoda. Kdo zabírá více místa v posteli? Tady dolů. Tak. Kdo by spíš přežil déle na opuštěném ostrově? Číslo 130, do vás 130, modrou vyhrává zadu, 130.
čísla vedle sebe, jednička, trojka a nula. Já mám jedna, dva, sedm. I pivo. Teda pivo. Slyšíte, chlapi, jo? To je první, že tato to fakt vlastně chce, že? Takže potom, že... To někdo vypil zas? Ok, 3, 2, 1, gonna be this high. I've been searching.